Ahoj, opět se vám hlásí doktor Zec s novým videem a máme tu hnedka nějaký začátek. Jak je to skvělé místo, uděláme obchod. Můj kovář, moje kovárna, za tvůj dům, kostel a hřbitov. To je neskutečně štědrá nabídka Kresvolde, ale obávám se... Myslel jsi, že to myslím vážně. Nejsem tak úplný idiot, že bych chtěl žít a pracovat v téhle díře. Fuj! Jsi tak ohleduplný a slušný, skoro jako farmář. Nejste náhodou bratři? Řeknu ti tajemství. Byl jsem kovářem ještě dřív, než se jeho předci sem vůbec přesunuli, přestěhovali. Teď jdeš se mnou. Jsem snad začen. Máme tu pohotovost ve vesnici. Horadrik zhromažďuje všechny vesničany v hospodě. Já nejsem vesničan. Ve vesnici jsou upíři, hrobaři. A my očekáváme první oběti. V nejbližší době očekáváme první oběti. Horadrik si vyžádal specialistů v mrtvolách. Tak pojď. A je. A to jsem myslel, že bude poklidný začátek. Jdeme pozdě. Pamatuj si, je to tvoje chyba. Růženko. Rose. Díky ti. Nyní všichni cítíme tvou bolest. Nuda. To byla třetí a poslední z upířích obětí pro dnešek. Ale kdokoliv z nás by mohl být ten další, kdo ho potká. Chain, farmářův syn. Rose, tohle je jenom začátek. Vesničané, očekávám vaše návrhy. Ne všichni najednou, prosím. Cory, tvé návrhy jako první. Moje návrhy? Ano, samozřejmě. Lidé, slyšte má slova. Jeden týden, pouze jeden týden, Cory a já a můj bratr budeme dostupní, abychom vám opravili věci. S 15% slevou. A jako dárek zdarma dostanete speciální dřevěný platypus od Trese. Ne, to je moje oblíbená hračka. Obchod je obchod, bratře. Dobrá, Adame, co tvůj návrh? Můj návrh je tu, pomáhat dvěma bodyguardům v každé vesnici. Nebo přiřadit dva bodyguardy na každou vesnici. Před týdnem skupina ghoulů napsala nějaké texty ofenzivní na zeď. Adame, to byli vesničtí puberťáci. A mimochodem, gůlové neexistují. Tady bude trošku těžký přepínat ty hlasy, protože všichni mluví na nás, já si je nepamatuju. Božínku, Logere, tvoje návrhy? Můj návrh je, aby všichni přestali jíst mrtvá zvířata. Je jenom přirozené, že začnete vidět tupíry a tyhle další nesmysly. Čerstvé kořínky a listí, to je tajemství ke zdravému tělu a duchu. Co? Odmítnout kuřecí stehna marinovaná? Včelaři, prosím tě, neplivej na podlahu. Nechceš něco dodat? Jasně. Vy lidi jste úplně šílený. Jste plný blbostí. Je to všechno jasný. Všechno za to může můj úhlavní nepřítel. Sršňomen. Sršňomuž. Ale nebojte se. Má armáda masožravých včel je téměř připravena. Brzy, velmi brzy, je vypustím na celou vesnici.
To by bylo velmi milé od tebe, včelaři. Nějaké další návrhy? Výborně. Setkání je rozpuštěno. Můžete jít. Vám, že těhle setkání bude málo, protože to nedávám úplně. Hrobaři, měl bys si chvilku? Poslouchej. Můžu tě požádat, aby ses na tohle všechno podíval? To je neočekávané, ale oceňuji, že se mi svěřuješ. Upřímně řečeno, neřekl bych, že se zrovna svěřuju tobě. Ale kdybych požádal někoho ve vesnici, musel bych jim to odepsat z daní. Plus ještě k jejich odměně. Takže dává jenom smysl, že se zeptám někoho mimo vesnici. Nemyslíš? Jasně, samozřejmě. A na druhou stranu, jsi tak milý a chápající chlapík. Možná, že bys souhlasil nám pomoci se zdarma. Souhlasíme zdarma. Promyslím si to, promluvíme si později, anebo na tohle nemám čas. Ale což, budeme hodní. A promyslíme si to, ne, pomůžeme zdarma. Doufal jsem o trochu soucitu v tomhle čase neštěstí, ale dobrá. Chtivý parchant, nevím. Najdi upíra, ok, tak se nám začíná plnit úkoly. Tenhle je zelený den, to by měl být had podzemí, ale hada já jsem potkal na cestě z podzemí pryč, takže to už s tím si když tak nepromluvíme. Hele, peníze nějaký tu máme, 33 stříbrňáků, no to jsou věci. Ještě bych se mohl podívat do hospody, jestli se tam něco nedělo, když už jsem tady. Já jsem upekl nějaký dorty ještě, tak ty bychom tam mohli, máme tu zeleninovou palivu, tak jako máme dost věcí, myslím, že už půjde postavit určitě. Může se teleportovat mimochodem do uprchlíckého tábora. OK, takže se teleportujeme pak do uprchlíckého tábora. Tady můžu taky vařit, ale to bych nestíhal asi běhat sem tam. Peníze? Zlaťák 80, 62 peněz, to je krásný. Ale vypadá to, že tu nic asi jako není. Ukaž mi inventář. Nějaký chlast bychom jim měli asi nosit. A nebo to myslím, že nosí zombíci, že jo? Když vařím chlast, teda mimochodem. Což asi už teďka... Něco jsem tam vařil, ale teď už asi je to doděláno. Takže 2,76. To je fajn, protože my postavíme co? My postavíme studnu, která potřebuje 3. Sakra. Jsem ještě chvilku. To už nic nemají. Hele. Dortu můžu dělat kolik chci teďka, takže vám dám tyhle věci. Tak si to užijte. A jo. Nezbývá než jít asi dál vařit. Ale. Je čas zaplatit za své zločiny. Ty hnusná bestie. Ujo! Braň se! Kdo to je? Pastýři, to mluvíš ke mně? K tobě, ty hnusný upíre, připrav se zemřít ve jménu mé ženy a všech dalších nevinných. Hele, to je docela vtipný. Ty si opravdu myslíš, že já tady chodím po nocích a cucám lidem krev? A jak to, že teda vždycky pracuju na slunci? To nic nedokazuje. Můžeš být upíří mutant. Jenom jeden způsob, jak to zjistit.
sněz to. Co? Syrovej česnek? Aha, odmítá. Ta bestie se prozradila. Na sakra. Jsi spokojený? Jak můj starý učitel z řádu nemrtvých lovců říkával, víc. Jesus. Stáším tě. Přestože i když jsi mutant, mohl bys být odolný vůči česneku. Julíka, Heureka. Vím, co musím udělat. Vezmi si tenhle dřevěný kolík a zaraž si ho hluboko do svého srdce. Jestliže zemřeš? Hele, chvilku počkej, jo? Mám lepší nápad. Najdu ti skutečného upíra a mě můžeš dát pokoj. A jestliže selžeš? Tak můžeš zabít, nebo s ním celý kýbl česneku, nebo cokoliv budeš potřebovat. Platí. Ale nesnaž se mě podvést, ty vousatá potvoro. Jeho logika je neskutečná. Myslím, že by dávalo smysl si promluvit s obětmi. Chain, farmářovým synem a Rose. Jo, mi to tam rovnou teleportuje, nebo? Ne, ok. Mě to ubírá zdraví, ten česnek? Asi jo. Jeez. Zas tak vražený česnek jako není, jo. Možná pro okolí. Možná všichni, ke komu bych se přiblížil, tak těm by měl jako... Těm by měl klesat zdraví. Kdyby bylo klesat zdraví, ale mě ne. Ok, dobrá, nic, nevadí. Co jsem tady dělal? Já jsem tady něco dělal ještě. Jeden společný jmenovatel tohle DLCčka je, že na vás odkudkoliv, kdykoliv může vybafnout nějaký příběh. Takže je docela těžký načasovat, kdy budu natáčet a kdy ne. To znamená, že já budu muset natáčet úplně všechno. Víceméně. Respektive budu hrát jenom během natáčení a jasně budu tam dělat pauzy, to znamená třeba budu 10-15 minut něco dělat a neskončí to ve videu, vystřihnu to, že jo, ale může se právě kdykoliv stát, že na mě, teďka jsem tady jen tak jako něco dělal, vařil jsem tady maso, abych měl připravené jídlo a vyskočil na mě tenhle ten pastýř, nebo co to je. Takže Muml má smůlu, ta hrát nebude. Protože na mě kdykoliv může takhle někdo vyskočit. Dáme si zlatý burgery, jo. Teď dělám maso. Máme zlatou cibuli. To jim tam doneseme. Nebo ono to nejde dolů, to je pitomý. Mohli udělat, že to půjde dookola. Ale naše populární burgery, nedělali jsme je náhodou na tu akci s upalováním? Že jo? Že jsme to dělali na tu akci s upalováním, když se upalovali ty kacíři, čarodějnice, nebo co to bylo. Já myslím, že jsme to dělali, jo. Máme muffiny, 12 muffinů, máme burgery, nemůžu dělat nějaký hranolky mimochodem? Přece jenom k těm hamburgerům by se hodily hranolky. A brambory tu nejsou, ne? Nebo, že jo, že tady nejsou brambory v té hře. Tak nic asi nemůžu. No dobrá. Došel elixír. To je nemilé. Já se vyléčím. Tak. To taky nemá moc. Jo, já bych mohl zadat farmářům práci. Že teda je asi trošku nezajímavý, takže se uvidíme, až to bude zase zajímavý.
No zajímavý by to mohlo být teďka, protože jsme konečně našetřili 3 spokojenosti uprchlíků, takže jim tam naházíme studnu někam. Ono se to automaticky vytvoří. Dobrá, studna hotová. Teď ještě postavit stan. A na stan, hele, se nám zvedlo spokojenost maximální, takže budeme moct mít až 4 teďka. Já mám jídlo u sebe, takže to tam budu muset naházet. Můžu já i z té studny brát věci? Já? Nebo nemůžu? OK. Ani nestavím, prostě se to objeví. Dobrá. Jídla tu mají teda dost furt, ale já mám 20 burgerů a tohodle. Ono asi evidentně to není o tom množství tolik, jakož to o čase, který potřebujete k tomu, aby se nazbírala ta spokojenost. Hele, Alerikův stan, můžeme s ním promluvit? Nemám ti co říct, hrbaři. OK, tak evidentně ne. A do těch stanů jít nemůžeme. Dobrá. A s tím si promluvit nemůžeme, protože je noc. Že já jsem vždycky jdu v noci, ty bláho. No nic, tak musíme pryč. A co by to bylo za hrobaře, kdybychom tady neudělali aspoň jedno kázání? Takže si tady vezmeme... No, tady kytky nějaký někde. Já bych tady odložil. No. Takže si vezmeme knížku modliteb. Knížku kázání a půjdeme prolést... Kázání. Pojďte dál, lovečky, pojďte. Rád bych pronesl pár slov. Náš kostel je skvělý. Pěkné. A nyní se pojďme poprosit, pomodlit za toto požehnání. OK, hezké kázání. Hezké kázání. Vaše příspěvky jsou vítány. Hezké kázání, skvělé kázání. Hezké kázání. Hezké kázání. Dobrně. Tak. Jaký ty prašule. Od našich oveček. No a my bychom mohli jít asi si popovídat s nějakýma těma svědkama. Chain, Rose a farmářův syn. Farmářův syn by teoreticky, no teď už to bude asi blíž odsud, byl... A zboží tu máme na prodej, docela dost zboží, ty bláho. By byl zde, zřejmě, já nevím, farmářů si nemá, myslím, že den přiřazený. Chain, ale ano, tady ten farmářů si myslím, že? Ano. Musím dokončit své úkoly, nebo bude otec hrozně naštván. Hele, ohledně toho upírám. Mám nějaký otázky na tebe, dítě. Ohledně upíra? Slibuješ, že se nebudeš smát? Můj otec, můj strýc, všichni sousedé, nikdo mi nevěří a jen se smějí. Slibuju, že budu vážný. Tu noc můj otec a můj strýc Miller popíjeli strýcovu pšeničnou whisky. Já byl doma sám. A někteří a nějací muži přišli skrz okna. Nejprve jsem si myslel, že to byl můj opilý otec. Dokonce jsem na něj zařval. Otče. Ale bylo to, jako kdyby mě neslyšel. Zajímavé. Pokračuj. V okamžiku jsem věděl, že to není můj otec. A schoval jsem se pod dekou. A on prostě šel pryč. Prosím, nesmíš se mi. Všichni se smějí nad touhle částí. Neboj se. V 15 bych byl taky vyděšen. Díky, ale je mi 22. No, OK. Jo, nějací muži přišli oknem. Muži, bylo to množné číslo. Takže dále máme vyspovídat Chain a Rose, ale... Kdybych tak viděl, kde jsou holky, že? Chain je, myslím, že jenom v určitý den, ne? Ne, to je Charm. OK, Chain a Rose. Kde je Chain a kde je Rose? Markýz Theodore Junior.
Mr. Alaric. Kde je Chain? Horadrik. Najdi upíra. Úkol. Miss Chain, jo, to je manželka Horadrika, jasně. A Rosa, jo, to je ta, jo, v hospodě. A ty nemají dny. OK, tak to je výborný. Tak to půjdeme si popovídat. S holkama o tomto. Tady máme jednu. Rose. Ne, to je slečna, to je Chain. Radši bys měl problém s mým manželem, ten to tady vede. Hele, ohledně toho upírám. Chain. Mohla bys mi trochu říct o tom upírovi? Ne, nemohla. Neřeknu ti ani slovo, dokud se Horadrik neomluví. Za jeho nechutné chování. OK, zeptám se jeho. Jesus. Zeptej se Horadrika, aby se omluvil. OK, Horadriku, můžeš se omluvit? Ohledně omluvy Chain? Horadriku, Chain tě prosí, aby jsi si omluvil. Já? Abych se omluvil? Našel jsem milence svého ženy v mé vlastní ložnici. A já bych se měl omluvit? Jen si to představ. Podíval se přímo na mě. A pak vyskočil z oknem. A nyní trvá na tom, že prostě spala. A ten chlápek byl obyčejný upír. Možná má pravdu. Jdi za ní a informuji, že vyžaduju vysvětlení. Hele, on to chce vysvětlit. Horadrik požaduje vysvětlení. Cože? Vysvětlení? Jdi za ním. Proč se nevracel domů po půlnoci toho dne? Hele, poslyš. Je mi líto, že máte rodinný problémy, ale máš pro mě něco užitečného. Nic nevím, spala jsem. Nuže dobrá. Měj se hezky. Počkej, to byl já. Nuže dobrá. Měj se hezky. Počkej. Astrolog ví jednu nebo ví něco o upírech. Jednou řekl, že byl napaden, nebo říkal, že byl jednou napaden, nebo kdysi napaden upíry. Před tak 30 lety. Skvěle. Takže za astrologem teďka, počkej, ještě s Rozou si promluvíme. Ale Rosa... Rosa tu není, ne? Kde je Rosa? Rosa? Rosa je tohle. Shepherd's good natured and simple-minded spa. hodná, ale prostoduchá. Ty král, okej. Okay. No hlavně, aby to nezjistilo nějaké hnutí moderní, které by toto nepřežilo, že může... že i opačné pohlaví může být prostoduché. Že kdokoliv může být prostoduchý. Uvidíme. Tady je Rosa. Prostoduchá Rosa. A je Rozo. Ohledně toho upíra. Rozo, ten upír, který na tebe zautočil, můžu... Vypil moji krev! To opravdu neraz slyším, ale prosím tě, trošku míň hlasitěji. Cože? Bylo to hrozivé a tajemné. Cvičila jsem to už dlouhou dobu. Jo, seš ta nejlepší. Takže mohla bys mi říct, co se stalo? Zlákal mě do stodoly. Tím, jak předstíral zvuky těhotné krávy. A pak mě chytil a začal pít mou krev. Ale téměř okamžitě ji vyplivnul. Bylo to, jako kdyby byl znechucen. A víš ty co? Bylo to trochu mě to urazilo. Kdyby byl můj manžel doma? No a co se stalo potom? On pak řekl B? Znova B? Skupina B? Bylo to, jako kdyby si ze mě dělal srandu. A potom uprchl pryč. Díky za tvou pomoc a doufám, že tvé krávy mají hodně pěkných telat.
Tak ještě to tady vrhneme za naším milým astrologem. Jsme poblíž v sousedství. Nazar koukole. A počkej, to je most. No, tenhle most se taky musí. Když tam vlastně posílali ty mrtvoly, ne? V minulosti. Přesto. Počkej, ale astrolog tady nebude vlastně, teď není den. OK, astrolog tady nebude. Hej, chyba lávky. Hej, není modrý den. Tak to je smůla, tak to se teleportujeme. Use sweet home. A to bude tady pro dnešek všechno v tom případě. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.